ráno. Dnešní ráno nebylo úplně takové to klasické, jak si člověk jako představuje. Protože... Já jsem se teďka probudila a první, co jsem šla za králíkem, abych mu dala jídlo, jenomže všimla jsem si, že tady má tak nějak jako asi průjemněla nebo tak něco. A tady má všude bobky a pro boha. Takže jsem jí hračky teďka uklidila na stranu, kobereček se sušil, takže ona si pořád vylívá vodu, takže uvažuju o napáječce. Takže musím to tady teďka celý povysávat, musím umýt tady ty ošklivé místa, protože normálně ona je čistotná, ona je úplně super, ale asi jako teďka u něco zmohlo. Každopádně teďka bude bez granulí, ráno dostala pořádně seno, včera jsem čistila záchodek. Co to bylo? Teďka jdeme rychle uklízet. Takže vlastně celá tahle situace mi akorát připomněla to svoje video, které jsem točila asi minulý nebo předminulý týden, s tím, že vlastně králík je opravdu starost. Není to prostě jenom namazlení, ale je to fakt starost. Prostě chceš ráno vstát, máš jako takový už jako naplánovaný den, víš, co budeš prostě dělat a najednou aha, takže králík má průjem. No nedej bože, kdyby byla ještě třeba zdutá, nebo jak to říká, tak by to bylo ještě horší, poněvadž bych musela ještě na veterinu a tak a hlavně ty starosti a hlavně by mě bylo strašně líto, protože jestli si vzpomínáte, tak loni někdy na Silvestra se stalo právě to, že jsme jakoby takhle našli, nebo že prostě byla pořád zalezená v tom tunelu a nechtěla vylézt a ukázalo se to, že byla jakoby zdutá, jak kdyby, proč to říkám? Já jsem dneska usínala s tím, že pane bože honem, ať už je těch 8 ráno, musím rychle vstávat a musím stříhat, mám totiž fakt hodně práce. Dneska točím totiž tenhle vlogmas a ještě budu točit video na neděli, což bude vlastně vánoční zdobení Bohoušova a Brownieho klece. Takže na tohle se taky velice musím připravit a hlavně to budu muset postupně už i stříhat. A říkala jsem si, že tentokrát to se stříhám v pátek a v sobotu, abych v neděli už nic nedělala. Protože v neděli se mi vždycky stává to, že dodělávám video ne úplně na poslední chvíli, ale prostě třeba celé dopoledne nad tím sedím do jedné, do dvou klidně. A prostě z té neděle nic není. Takže já jsem teda už trošku nalíčená, dneska jsem to vzala jenom tak lehce. Breakfast time! Takže už mám klec hotovou, akorát teda ten pečící. Balící papír je takový jako kratší, to jsem blbě ustřihla. Ono se to fakt jako blbě dělá. A taky jsem si vzpomněla, že jsem si tu stěnu mohla ještě umyt. Ale naštěstí na té kameře není tak vidět, jo? Že jsou tam takové jako kaňky. Jinak mi tady celou dobu otravuje šmudlina. Takže jako já už jsem z toho úplně, ale mi horko. Video je natočeno. Klece jsou vyčištěné, předělané, vyzdobené a bordel tady je taky uklizený. Juhu. Byl to brutálně náročný a jsem ráda, že tady byl Kuba, že mě s tím trošku pomohl. Protože to je fakt jako zápřeh. A já třeba upřímně nechápu lidi, kteří mají víc zvířat. Jo, třeba teď mě psala nějaká borka, že má 6 králíků. Jak? Jak to vůbec můžeš zvládat? Tak. Kde je trojka? Dvojku jsme včera vynechali. Well. Za to bylo. Jo, ale tady na vlog, víš, jsem to nenatočila. Kde je trojka? Jo, tady je nahoře. Tady. Za to, můžu to vzít zase já? A kde mi koupíš můj kalendář? Lovely. Já jsem vám to včera nenatáčela, ale dělala jsem takové to Raffaello koule. Pouze z kokosového mléka, kokosu, 3 lžičky cukru a do něj jsem dala mandličku a postříkala jsem to 65% čokoládou. A chutná to fakt jako úplně úžasně. Je to vlastně bez másla, takže je to i takové jako zdravější. Zato ale já jsem chtěla začít první tam tím šuplíkem. Kterým tímhle? Jo. Ne, počkej, nemíchej naše věci dohromady. Takže zlato, první věc.
musíš na to poklepat a říct a poděkovat těm věcem, jo? Děkuju za to, že jste mě strašně malé. Dobře za to. A teďka vyber ze srdce věci, které máš rád, jo? Ze srdce. Jo, souhlasím, to je v pohodě. To mám rád, že mi to koupila moje manželka. Ano, to jsem ti koupila, já to nevyjadruji. Víš, že nemáme ty správné věšáky a tak. Prostě tady ty plastové věšáky, to je úplně katastrofální. To je možná ještě třeba z Teska, jo, z Teska jsou tady ty. Ale prostě já na to věším normálně jako věci, jako já nevím. Když babisu leze a neumí na to věšet. Ticho, buď. Víš, oni prostě říkali, že jednou za čas máš udělat prostě takovou očistu a říct si, v čem fakt jde a v čem ne. Já myslím, že to byla chyba, za to mě se teď do toho nechce. Tak jo, srem na to, hodíme to pod postel. No to musíme do Pepka na to, na ty, na věšáky. Za to nechce zmanipulovat ženskýma z internetu. No, ne, za to. Připadám k někdo, jako, kdo by si mohl dovolit koupit si věšáky. Takže jako za to víš, že si tady jako děláme ještě jednu poličku, nebo to je capina, nebo já nevím. Ups. Jako ještě jednu poličku do toho? No já nevím, hej, nevím. To. Víš co, to je asi moc už velká práce, serem na to. Končíme, lidi, končíme! Takže důležití pomocníci, které máme, to zase přesvícené, jsou stuk a skup. Počkej, takhle to skládat nemůžeš. Bože. To je strašné. To je pěkná. Ale to takhle to jako nemá být. Asi jsme si utrhli moc velké sousto. Ne, už to dostala pod kontrolu, mě to baví. No, ježišmarja, co jsem to udělala, potřebuji kafe. Takže já teďka ty hadry rozdělím na to, co fakt nosím a to, co moc nenosím. Hej, dívej, jaké ramínko prostě. Za to potřebujeme ramínka. Nepotřebujeme. Za to teď je po tvojich babičkách ramínka. Toto teď nosím jakožto těhotná, toto si vezmu třeba na boží hod. Ty hodí zase jakési ramínko. Tady na tom byly loni adventní kalendář. Jejko. Pro křečky. Myslíš, že královní pořádku si říkali taky, dopele, že jsme to toho šli, jo. Tak oni znovu prachy. A říkali, že velký šatník je tak na 5 hodin. My to zvládneme za 2, jo. Tak pryč, toto jde pryč úplně. Myslím, že kupoval minulý rok. Toto, ne. Ne, to jsme kupovali s Janou, kámo, to jsme kupovali s Janou a bylo to ve slevě. No, ty jsi mě kupoval to modré. Aha. No, vidíš, tak, takže to vyhazuju v klidu. Takže tady dáme trička, které jsou v pohodě. Tady uděláme oddělení těhu věcí. To ne, to je odrtěnky zase ne. Toto tričko nevím, no, není už takové zažloutlé. Tady asi taky skvrna. Pryč, další. No, tady rychle. Takže poskládáme si tričko dneska. Tak, jak to bylo? Já se snad zblázním. Takže dáme to na sebe. Teď to tady takhle třeba nějak. Tak. A potom nějak... Nějak tak. Takže dáváš tak. Ty už odpočíváš? Měl jsem s kocůrem radit, jak budeme dál postupovat. A rozhodli jsme se, že jdeme ležet. Prostě musíš mít samé hezké tepláky. Jo, a ne už samé hezké. Třeba toto jsem chtěla vyhodit, ale Kuba řekl, že to ještě pěkné ke slépkám. Kuba, tvůj kouba z kouba. Hezké, no. Skubidubidu. Pěkné to máš. Že jo. Tak, tady mám já tepláky. Protože jsou lepší. Ty. A když si budu chtět prostě nějaké tepláky koupit, tak vím, že budu vyřazovat tyhle bílé. Jo, prostě, musí v tom být řád. Teď tady máme oddělení riflí. A víš co, asi to budeme muset fakt všechno vyházet, protože to tak nejde. Co to je zase za tričku? Protože já jsem to semka už jenom házela poslední dny, páč jsem věděla, že to budeme dělat tady ten pořádek. Hele, k sukně, no vidíš, sukně k sukni, to mám taky někde tam. Možná mám až moc věcí, víš, jako možná to není kam dávat, protože mám moc věcí. Třeba tady v té růžové nechodím vůbec. Ani nevím, jestli bych to měla prodávat, protože je to už takové jako lehce třeba zežmolkované, takže nevím, jestli by to někdo chtěl. Zkusím to na ten vintage dát, ať se prostě neplýtvá tím oblečením. Tenhle růžový třeba miluju, až na to, že tady už je vytahlá šňůrka, ale ono by to šlo třeba háčkovacím tím nítem zadělat. Tady mám kraťasy,
Ty se mi tady objevily náhodou, ty by měly být nahoře. A třeba tyhle gatě. Nesnáším je. Koupila jsem si je kdysi něco jak tady tyhle, co mám teďka, ty těhotenské. Koupila jsem si možná taky v H&Mku. Jo. A oni dělají ty věci úplně šitsky, protože vždycky, když si to oblečete, tak ten šéf začíná taky hezky a potom odbočí někam pryč. Takže když jdete, tak prostě ten šéf je tady a takhle to prostě jde. Jako nakřivo, víš? Což není good. Takže tyhle určitě vyhazuju. To mě fakt akorát trápilo. Tohle je úplně ten stejný případ. Příšerná gatě. Tak tady toto zase půjde do letního. A zase do letního. A dívej, tady tím tričkem můžu vytřít to tady trošku. Takže momentálně jsme na tom nějak takhle, určitě bude potřeba nakoupit nějaké ještě ramínka, aby se to sjednotilo, ale určitě to hezky se jakoby provzdušnilo, i když si prostě furt nejsou jistá tady těma boxama, jak to myslou, jako, až jich je tam jako moc, jo, že to možná až jako moc nedýchá, ale nevím, no. A potom mám problém se svetrama, které jsem trošku jako eliminovala, ale furt jako jsou tam takhle tak v rohu a navíc v té skříně taková tma, že stejně vždycky člověk tam šáhne. A nevidí, na co ani šahá pomalu, hlavně ráno, když tady nesvítí, jo. Takže nějak takhle to bude vypadat. A zapomněla jsem tady na to je oddělení pyžam, prosím pěkně. No a potom jsme tady dali svíčku a ještě dáme svíčku někam. Prostě jakože, když otevřeš tu skříň, takže to tam krásně voní. Tady jaká spoušť.